O co, kluci? Teď se ukáže, vole, technika, vole, pojď. Poslal do Rudice, je starší. Lidži, pojď k nám. Proč je dřeva? Máme 10 na dubi. Buďte jeden k nám, nám to nevadí. Kubo, pojď. O co? Po prdel, jedem. 9, 10, 11. 12, 13, 14, Provi zahrál do hodky. A co za 14? Na 14. Provi! Takovou chvíli. No přeď se! Jedna. Dva. Ty máš kingy nový, vole, pojď. Jedna. Dva. Tři. Pět. Tři. Dobrá dvojka, dobrá dvojka. Ne, žádný čtyři. Já jsem přerušil, už jsem rozhodčí. Nula. On dá půl. Vyma na pozadě, já nemůžu už jít. Dva, tři, čtyři, pět. Ty vole, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, Máš bezu! Máš bezu! Máš bezu! Dva, tři, ty nic, jo? Pět, šest, sedm. Moc běháme, moc běháme. Deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct. Si to máte dát? Kámo, Hroňas, viděl jsi to? Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. 8, 9, 10, 11, 12, 13. To není normální, ty vole! Dělej! 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Ne! Ne! Tak jestli byl out, tak tamhle jste udělali toto na 14. Takže si vyber. A počkej, kde byl out? Tam nebyl out, za prvé, vy jste udělali s tou jednu. Zibra, tak 15. Počkej, počkej, kolik? Počkej, 15. 15. A musím udělat kotol, jedem. 15, 16, 17. On je u mě! Ty vole, dej to na druhou stranu! Já je viděl. Jedna. Hej, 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 postav to tam. Počkej. Užílek. Tak je pokroumaný. Užílek. 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 7, Prečo ty vole? 2, 3, 4, prečo asi? Tak povedal jsem, že jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ty vole, prečo vás to bylo? Hráška to nejde. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, hele, osm, devět. To je standard bojovník. Jedna, dva, tři, pět. Rameno mi kup. Kordia, Luka. Velký rameno. Tak pojďte. Oši. Zase to mělo úroveň, jak jsem do toho vstoupil. Hezký hrát. Ohni se ti trefí ledviny. Ty svině Bořilová. Houfa. Druhý. Oči rozkopat ve dvojicích, jo. Tak na druhou teďka, jo? Místo narození Praha. Deset mě, nebo ti budu dávat Praha.
Ta byla poslední mandy. To bylo akorát. To říkala. Ty vás zase neskoušel. Já vím, hače. Tak ono se na tom taky moc neskoušel. Ty vole, jsem za drh jak svině. Uděláš slalom tam. Uděláš ho ještě zpátky rovnou, předáš ho masovi a maso půjde rovnou. Jo? Ne, tak jsem se nebo. Co? Jo. Já hovno slyším, jak mám tu čulika. Hi guys, this is a super
Zabij to tam. Jel tam. Já. Pušej. Dobré. Dobré, jedna, jedna, super. Dobře. Čítej naplno, pojď. A tady je cílová čára, nekončí před ním. Dobře. Přišemo, a vyjedeš. A to je ono. Dobře, jedin. Dobře, Miku, hop, a vyjedeš. Tady ty závodní vedle, hele, vpravo i vlevo ty závodní mezi sebou. Dej mu fora, Stanley. Jo, zase první, dobře, Stanley. Dal jsem fora takovýho. A stejně o tolik. Zase první. Chce za klapku. Hej, tady běháme. Tak já nevím. Kucí. Tak připrav, jo, připrav. No, já jsem třeba, víš. Dobře, Kubo. Kubo, výborně. Díky za brzdu. Aleši, počkej, až kopne. Až kopne ten, kopním ten balón. Ne, počkej na ně, až to dohrajou. Počkej na houšťu, až kopne. Jo, hele. Aleši, já nevím, proč se tam motáte. Tam tady motáte, vole. Tak, připrav. Už jdeme, pojď, jdeme. Hop. 100%, jo, 100%. Tak. A vy, pojď. Až úplně nic, pořád. Zlatý gol hraje. Penalty. Na jezdy. Je to zlatý gol, takže když je ztráta, tak má gól.